Taky zdravím. Zrovna mi to dal můj oblíbený skin. Ale tady nejsou super šifty na této trati. No, na tomhle autě nejsou, to je jiný auto. Jsou dneska jenom ty dvě, jedno to GT3 to a to za to má ABS i trakce, ne, myslím. Jo, myslím, že jo, no. Pepe hraje Rocket League. No nemůže, protože já hraju. Jo, nemá se to. Tam chudák úplně prostě, že nemůže jezdit. To jde panu Toxikovi? Jo, to fajn. A nevím co volant, mi se hlásí jako gamepad, viď? Jo. Branku, že si prosím tě dáváte časy třeba na Monze, ty další projekty. Ježíš, to nevím, Jary. To fakt nevím, ale... Jej, co mnou? Odkud jsi z okolí Mladé Boleslavy? Nejsem, jsem z Kolína. Tak, co tady máme? ABS, takhle. Tak. Cože tohle je za auto? GT3 913. Aha. Libový sezení. Dost dobrý zvuk. Kdo tady stojí? Stojí ani jako tyč. Tady ten super výjezd. S tím se hrát přežátý. Ta předposlední stáčka. Oproti projektu. To je jiná verze, jo. To je GTčko, ano. Pejraku, za humny. Co by kamenem dohodil a zbytek rošel? Tak. Prdele. No tady kámo tě, promiň, ty vole, špatný stopy, vole. Měl si jatka v konou stres, jako. To je trénink, viď? Ne, hoda. Musím jít dal o 5 minut delší, aby to... Stihli se všichni napojit. Thank you.
Tak Pepan, já už bez toho nejezdím vůbec, že jo. Už mám pořád. Sodar, s málým se to tam koukám dávaj na čele. Pět desetin mezi nima. Málem má určitě takový propagační čas, to proč přišlo ostrý kola. Jo, zaříváš gumy teprv, jo? Ale jako na dvojku do teďka, ne? Zasekli to, boys. Vol to kick? Nebo bude pička? Já se to by, pane, jednoduše poznat, když nejezdím s járkem, tak nemám tyhle sluchátka, používám pecky jinak. Po dvě minuty. Bogisku, jo. Tak to víš, no, tak ta republika není zas tak velká. Šestnáct nás jel, ty kráso. OK. Tak to bude hodně zajímavá první zatáčka. Myslím, že si nabinduju restart rovnou. Jo, jo. Kurňa, ale dobře se s tím jezdí. Děkuji. Tak jo. Ono není tak divoký jako to SRS-ko, nebo RSR-ko teda. A kdyby to RSR-ko mělo ABS, tak to je zbyt. Hmm.
to byl blbej nájezd. Koukám, Marko převzal moc, jo? 58,5. Kubíru spíš kotkem, vole, na Discordu, vole. Na foto, vole. No. Cože? To si musíš podívat na to. Kubín tam dal fotku. Že piškotek, foto s Kubínem, ne? A má tam místo své hlavy, tak to má polštář se šmolinkou. Ale aby jsme prvě věděli, že piškotek existuje. Krásně drží zahřátý gumy. Jo jo, to je paráda, ty vole. Do prd. Jo, tak po 2 minuty to asi nestlačím, čověč. Ty vole. Jo. Ty vole, mám rukavice, bo, pak mám dávat nějaký čas. No. Ty jo, dej si. Ne, já si mám. Co říkám, že mají nějak zima na ručky? No, červený gumy prostě, to není dobrý. Fakt, ty sosty dostaneš do červených, jo? No tak když šuvaj hodíš hodiny, to jo, tak to je, to jo, to fakt jo. A pičo. Prdele kurva. Já jsem věděl, že to přijde brzo. Kafka neskáme. Ty vole, o 2 sekundy jsem měl lepší čas. Tu krásu, to jsi tam nalil do toho. No tak já mám kolik, kole, 2.02? Jo, tak ne. 2.01, 6. Ty časy jsou docela zavčískaný, ne? To je škoda. No. Mále 1.59.00. Fakt? A to 3.0. Jo, no. Prdele. No ne, já to stlačím po 2 minuty. Nice. Do prdele, já jsem úplně zapomněl, že si ještě můžu jet to kolo další, kdybych to stihnul. Ach jo. Už to nemám cenu. Ty víš, to je infekce z projektu. Už to samozřejmě nedám, ty vole, jak jsem se otočil. O prdele. Se podívám na Máliho a něco se přiučím. Proč na mě? No asi ne. Jo. Sodara, ten je první. Já věřím, že to ještě někdo zlepší, tak chci stát a první mezi 16 lidmi. Nebo je restart je připravený. To bude stejně Rex, takže se neboj. Jeď, Máli, jeď! Jaj, vy bazaranti.
00750095 tohle první 3. Oh, tak prodáno. Škoda, bylo tam zlepšení, ale... Vidíš? Na pesto někalo rukavice, vole. To je placebo. Jo, ne. Ale Marko, vám to ještě teďka převezme, ale tady dojíždí poslední kolo. Ne, to je chybku. No, tak to je jasný. Ztráta. To následuje. Ztráta na celý jedný desetiny. Ak ne. Nope. Čekaj, kdo tady ještě jede? Auxel, ne? Tak ještě Auxel ti to může vzít. Jsou malou sekundu lepší čas. Nice. Vekr ještě jede. Zajímavý. Mělo se taky jelo 12-13. No, tak jo. Plus minus. To asi na softcech ne, ne? Tak aby to mělo smysl, ne, no. Na 8 kol by to asi neměl bylo o ničem. Kolik tankujete? 14,1 na 34 litrů. Takže na médiech, jo. No já jdu taky určitě medium. Tohle na softech nechám takový. A media jo. No ale můžeš zkusit boxovou strategii a dát to dvakrát softy. No, určitě. Či vole, já to nestíhám. Ještě můžeš na startu. Jo. Tohle je jenom countdown. To je jedno, i tady se to dá. Tak. A teď už to musíš stihnout. Okay. Jinak budeš v pivordeli. Už ti slavě, ahoj. Už jo, ty vole. Vyber, jo. Risknem to. Tak držím palce. Když tak, softy, jo? Kdyby byl velký rekt, tak hlašte a to restart. Někdo za mnou zmizel. To chcíplo, ty vole. Auxel zmizel, si myslím. Je to skoro chcíplo na tom startu. Au. Jejda kurva, kdo to tam byl zezadu. Au. Já, omlouvám se. Výborný. Polovina auto točíne v první zatáčce. Tak reset. Jo. Jo, tady už jsou zase další mrtví, tak reset. Aspoň jsme si to natrénovali. Já jsem dočtartoval. Kafko. To já nemohu trať do první zatáčky, abych nikoho nesejmul. Oh, sorry Marko. Co je, restart? Jo. Jo, restart. Jo, okay. Ježiš. Aha, tak to. Tak to se restart. Jak to, že to tak blbě startuje to auto, teď to skoro chcíplo, ty jo. Co to bylo? To má nějaká pružina. Nehlasujte. No. Jo. No, tak tady to asi vykopl tunu lidí. Aha. Takže ještě jednou. Okay. Tak si aspoň natrénujem. Ale teď mi to udělalo přesně to stejné jako minule. Hej, kam jedete? Přede mnou zmizelo auto a mě to hodilo hned do boxu. Tak to mě taky. Pysat, teď. Přede mnou někdo chybí, nechybí. Jsme tam všichni, ne? Je to zpětný začátku, vypadal celá krutě z té první pozice. Machruj. Tak teď nevím, jestli nemám otočený volant, ty vole, no snad ne. Oh. Ne, dobrý.
Bruně a Batmanovi ty starty nějak jdou. Vyletěl jak... No tak, soustředím se. No. Brzdím. Sorry. Musíte tam zároveň na ty brzdy trošku ostřejší. Ty jo, zase. Zbytečně ženete strašně. Však je to první kolo, že nic nejde. Jo, na stranej gumách. A jo, ty gumy jsou fakt ledový úplně. Předek. Celý. Vypádni. Ne. Toxiku, nebraň se tolik. Tak jeď. Ale ne, ježišmarja. Prdele. Nějaký nezahřeš ani hovno. Nechceš se tu zahřát, no? Ne, ale jsem to prodal, že jsem si je tam dal. Tak má je tam většina, co koukám. Tady na rozpisku. 4 vteřiny na kolo. Krát sodar mál, jedou softy, pak jedou softy. Proto mi tak přeletěl, Peky. Jede na softy. Jil má media nebo softy? Media. Softy, já vidím u něho softy. Jo, softy, sorry, já jsem koukal. Jo, on je už předjel jiný. Tak to... Au. Tak to byl vysoký Apexík. Sorry.
ješ, ne. Pojď, jedem. Tak, tady. Jsem vás dojel. Jo, jo. Pojď do naší party tady. Z posledního místa. Pojď své Marko, ještě jsem to strhl. No tak ty gumy fakt nebyla dobrá volba, no. Já jsem nakol horší o 2 vteřiny asi. No jsou ledový hrozně. Už jsou tva na 60. Tak, či to byl nápad. Teď jsem viděl Kafkovi smrt ve očích. Jo, no. Ty o to, jak si dobrzdil tohleto. To mu letěl jak raketa. No, brzdil na poslední chvíli, no. To teda jako... To musel si doleva. Ty krásu, ztrácíme 10 vteřin, Kafko, jo? To nic moc. Pošlápni na to. To nic moc, teda. Já se kochám. Kdo tam máš před celou Pekyho? No, ten jde na softek. O to víc, co musíme sundat, aby jsme ho setřeli. No jako Marko nás to celkem tahá, jako na těch můjde jako před. To je ono. Mám co robiť. Tady proč nejde zařadit jednička? Spojku. Je tam skáče dvojka rovnou. Nenaboural jsi to nějak moc? Potřebuješ. Ne. Jsi to skoro zapikoval do tej bariéry mezi boxami a Raťou. Tak jako se mi to povedlo málo minulý kolo. Je dlouhý Kafka, tak musím být dlouhý i já. To je vlastně nemoc. Já se vteřím na toxika, jo. Tyhle už mám zelený ani modrý. Teda ani zadní. Zadní mám 74, přední 65. Prdele, kurva! To bylo hodně, hajzlu. To bylo hodně dlouhý. Ne, tady nesmíš být na ty. Nechajte ma. Krása taková díra. To víš, Mali to má nabotovaný.
Vekr mě tady prohání jak nadmutou kozu. Dělá to asi se nepojbavit. To vypadalo hodně akčně, kámo. Jako vážně asi to, vyšel jsem trochu jednostranou kolie z mimo trať a dostal jsem penál. Fakt? Za tohle? Ty krávo, to bylo docela hard. Já jsem byl dlouho jak debě. Tamhle dole vidím už nějaký auta. Dobrně. Ty vole. Jsem tě sundal? Ne, já jsem do tebe nechtěl narazit, tak si brzdil. Jsem právě naslal tohle světlo, jakože mě dáš zprava. Ne, to je docela dost na jistotu a... Do prdele. Marko, ahoj. Sorry, musel jsem si pedál tu odbiť. Tak chceš kokot, vole, v tý šikaně. A kde jde? Marcel, ahoj. Ty vocas, ty vole, on si jde pnout to tak, aby ho nepředil. Podívej se. Ford, jo. No tak, táhni. On je nervózní. Táhni, jo, tak ono už za tebou pořád... Ta šipka se takhle mrdla, červená, tak to není příjemný. Ještě se snažím dotáhnout toxika trošku. Prdele, kurva! Zase? Jak se tam vejde? Kavko, to by jednou mrdne, ale mám. Nilo, ty máš softy? Jo, Nilo, máš softy. Je takový strach, že? Ne, když na ten místu vybrudík. Marko, dobrý safe, ty vole. Pojď. Dobrý, mám to. Přehrátí gumy, nice. Kámo, já musím... Lidi, ten je ten obrubník, já jsem mal jakože fakt dosy. Já musím toho teďka, ty vole. Já mám úplně labařící gumy. Marko Pals, ty vole, takový krásný souboj si vás zničil. Že se nestýdíš. Vím, že jsem mohl všel ukočírovat hentem, že má ten obrubník výhodil. Kurva, čím je do zpětného zastátka, nebrzdím. Proč to děláš? Schladni ty vole. Pojď. Co bych já měl říkat za to? Bylo na nebo na kavku? Bohřej se. Mě. Tady není kdo předjíždět vůbec. Sorry, ale to je počkat. Tam byl za trochu víc, no. Dobře. A to jasíčko beru jako na vnitřek, víš co?
musel co nejvíc utáhnout. Jsem si odavěký, kdy má to šťastí opustí. Ne, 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 ne. Jo. Už tretí taky safe. To už musím opatrně jistit. Hodně blbá pozice, co? Jo. To musí. To má lichladíš. Hej, 5 stupňů za kolo, no. Ale není to ideálka vůbec. Já vím, že je Lidl hot, ty debile, vole. Zahřátý gumy už. Cože? Dej to prodloužit, budeš mít zahřátý gumy v 16. Jo. Co, tomu nějak nevěřím. Už má levou zadní. Tady je jenom vizuál damage. Taky. 50%. Co se právě odraze od bariéry. Nestraš mě, ty vole. Ty vole, vždycky do týdla začnu zatáčet pozdě, kámo, vždycky. Já tam zase to můžu najít jako optimální brzdu stopu. Ale jako v každý hře, víš co, fakt tady tyhle dvě, které jsme teďka projížděli, vole, to úplně jako... Behind is Marco, vole, ty bazíku. Ty on jíle, stůj! To je strašný, ty vole, softy. A to už musí být zapotřebovaný, ne? Vůbec. Vůbec. A máš? A máš, no. Trochu, no. Ale ještě jako dobrý. Ray. Jako... Ty je to 20 kol, tak asi ryb, ale těch 13. Krávo, tak to jsem... Není kde vlastně. Není, no. Však je teď říkal, aby jsme mohli jezdit častějc. To jo. Pěkně jsi mi to tam zavřel. Vnitřku, pěkně, pěkně. Ty krávo, otoč. Tak co, jsi to otočil úplně? Tak jak se rozhodíš nějakou zatáčku do kopu, dojdeš si na stavici, taky pojď. No, tak tuto jsem teda poriadně rozhodil. Marko, Marko. Taká škoda. No, co dá, pojď, co dá, jako to nás slyším. Pojď. Dělej, ještě, no, já jo. To nepotřeba, abys to otočil úplně, ale jen tak jako uklouzni někdo ne, na potáž. Ne, nepřipadá to. Jo, dělej, nebuď noob. Je, benzín je svítí. To brzo. Jo, tak to už je 30. Pilo. No jo, travička. Ještě to jde do mě. Trošku nervozicky uděláme.
vážně. Mě tady přede mnou někdo lítá, jo? Marku, co tady děláš? Dobrý den. Kde jsi tady vzal, čověče? Teleportoval jsem se. Jo, Pepane, to je ono. Ono to asi jde vypnout, ale já to jsem si tam nechal, protože ono to zase má víru, že si neodrakvíš převodovku. Ještě se ti neprosmeknou, no ou. Lehký. Jo. Můžu mít přehrát to jenom jednu gumu. Co Vekr, tak nějaká chybička v posledním kole, ne? Ty slušela tomu, si myslím. Doufám, že ne, jako, jak to řekl. Tak můj počítač se rozhodl, že bude něco inštalovat. Lol. Je dobrý. Co to bohužel není Marko? Ne, Marko někam zmizel. Rány jedu. Ježiš, sorry. Cože, ti se rozhod? Ne, začalo to strašně lagovat v posledním kole a už to byly sekundové záseky. Jsem vyšel po paměti. Možná update na nějaký. To na sereno ze čtvrtýho. Jo, protože Windows. Z třetího, ne ze čtvrtýho. Z třetího. Za mnou. On má Windows nějaký update, já už jsem ho stáhl teda včera nebo předevčera. Jo, to zase má nějaký ten výroční, ne, mám ten. Jo, já jsem ho stahl předběžně, protože mi to pak vždycky začne stahovat tady, když to chci vypnout. V noci. Pěkně se hleda, pěkně. Jo. Trošku už tě přišlo, že od toho 8. kola mě už ty softy moc neposlouchali, musel si dát větší bacha. Škoda, že jsme se tam rozpadli, jak jsem byl s tím Markem u sebe, no. To bylo dobrý. Ty mediumky nejsou špatný, ale mám horší kola o 2 sekundy všechny, no, na kolo. No, špatně jsme si vybrali.
naše chyba. No, kdyby si dali asi jiný tlaky, tak se možná zajdu. Tam možná šlo vládnější tlak. Já jsem tlak snížil trochu, ale... Na medium? Jo, jo. Už se odpověte, tak nic. Sorry, ale to se nedá. Ne, to tebe jsem nemyslel, tak to jsi byl v boxech, že jo. Jsem myslel, že si to vyskrýnul, nevadí. Tak nic. Tak teď už můžete, no. Ty, já jsem musel vrží oko. Jsi nějak ohřál. Já jdu s pískem. Jo, no, vždycky je dobrý, počkejte, protože oni ty lidi třeba ještě dojíždějí, že jo, tak pro mě to je jako to, když podejdem, tak... Už se asi máme odpojit, veď? Jo. Tak, pro server. Session, tak. Tohle vypnout. Si dáme tolikle, dáme si na míňko. 9. Kanon máme, trať. Ah. Jo. Hergo, tak já jsem slepej, to nevidím. Tak tohle. Session máme, tohle máme. Carlist. Jo, tohle máme správně. Advanced, tak. Export, plocha. Nahradit a pustit. Tak, možno. Samire, ahoj, ahoj. Takže zase první zatáčko upí. Jo. Tady obzvlášť, jako. Pár zkušeností ze singlu. Jejda. Jinak si zdravím. Děkuju za optání, mám se dobře. Jo, pamatuju si, pamatuju si. No. Vy lidi vylítají pod trati kolem závodu, tak to je v pohodě, to počkejte. Tak, co tam dáme? Chtěl bych to na Supersofty, taky na Kvaldu. Tak. No jo, no, Pejraku, sice venku je 5 stupňů, ale nezapomeň, že ono, když tady řídíš půl hodiny, tak se trošku ohřeješ. Tak, config tady. Že já konkrétně tady můžu mít teďka už tak 25 možná. Co za tako nasvičuješ, Marko, tady u vás? To,
Marko zase, jo, zase ze všema prsty, Marko. Tak já jsem tě pustil, že pojedeš a ty nejedeš. Jo, jsem měl na obejraku, nepodchytil jsem to bohužel. Kotva, ahoj. Tak co máli, trošku upravit brzdní body oproti včerejšku, co? Z rejstrů. Malinko, no. Tady je to dobrý, tady jako... Šlápneš na výjezdu, tak jako jedeš, že? Jo. Před okolkou, ale nic moc. Můžu artišoku vydržet, já se tady dostanu jenom na rovinku. Tam s tím jsem jezděl, ale to bylo líp. To jo, to je zdělí, ale tohle zase má takový větší gule. To je věc, co mě napravdě. Ale ne. Kde se asi líbí, že to nemá ABS, no to je. Musíš na brzdy opatrně, no. Ježiš, Mario. Ty vole, to jde do prdela. Jak jednou probrzdíš, tak už teda dobrzdíš, ty vole. Je prostě brznej bod do té šikany, prostě, ty vole, nemůžu najít tady v tom asi. Vostovce. Já to mám taky na vostovce. Teďka jsem to trošku... To mě přijde moc brzo. No, tak bez ABSka. To zkus později, bez ABSka. Já jdem na stopade. Na stopade přesně tak. Já taky chodím stopade. To bych to asi rozpůlil, to auto. Ne, drž se. Ale ono jako... Když tomu zašlápneš tu brzdu a začneš hned podřazovat, to se ti ty kolena blokují. No to jo, no. Jsem tam teď dal neutrál v té šikaně, pohoda. Na čeho, víš, že? Hezky Honzik první. Náhoda. To jenom přijde, až dojedou ti lepší. Thank you.
už nejsem první. A užil jsi ten pocit aspoň. Tady měj se. Sorry, ale já zrovna vyjížděl. Co nestíháš? Vodu, tady můžeš jezdit ještě po polimetru. No, já jsem v boxe. On to stíháš stejně, v pohodě. Tam ještě 2 minuty po kvaldě, myslím, je tam, nebo minuta a půl. Jsi v projektech, nezapomeň na to. No, já jsem v Outlapu, ale že... Ty krása, okej. Hezkej čas. To je chcel, když nechávám ty poslední kolo, ty vole. Skáče. Lol.
supersofty závod nebo softy? Hardy. To vypadá, že ty supersofty to vydrží v pohodě. No já supersofty. Oni 4 místa povinně médium. To ti do hajzlu, kámo, to ti do hajzlu. Tak to nechceš, ty, já jsem v poslední zatáčce, kámo. Kolik jsi měl mínus? Ty vole, asi 9 desetin, vole. Feels bad, man. Ty myslíte, že to dají ty supersofty, jo? Jo, kolik se jde 9 kol? Budu vám věřit. No, no, softy jenom. Ty ve za mnou všichni vole softy a já jde super soft. No, taky je seska. No jo, ale ty co jsou za mnou, tak mají softy. Dobře. Tak mám se dát taky super, ale ještě nevím moc. Ne, dobrý, já uvidím. Takhle jako šlo. Jo, teď ho nic nejde. Připravím si reset zase. A jo. Mám tam vlítnout, jo, říkáš. Tak good luck. Hlavně brzdy, vole boys. Celžu. Jumáli, až tady jo, vzadu, co tady děláš? Jo, jo, já jsem to stichl. Je. Ty vole, kam se sereš? Brzdím. Ty nás někdo tlačí ze zadu. Au. Au. Je tady. Au. Au. Namáčky. Ty vole. Ty se tam odřetil. Jo. Sám si nikdo nepotečil. Jo, jo. Tady to bude hodně na slipy stream. No, ty vole, to nebude. Neeeee. Sorry, Marko, až jsem si tě tam. Co vy tři tady vyvádíte, boys, jo? Karma. Marek se smiluje a už nebudu vyklipy stream. Aaaa, ty vole. Ne. Tak teď jste mi ho šíleli, já jsem se střelil do trenek málem. Ty vole, rebeli s tím už se nemohli sdělat. Pohodě, už to není kafka, tak ty. Řekni si jo, tady ten slib dělá hafo. Dej zprava asi, jo. Jasně, že jako base jsme s tebou co jsme, vole, co ne? Ne, kámo, to ne... Krása, to byly brzy. Ne, pak si jí k mě nadhodil. Tohle je zrantová zatáčka, vole. Ta pravou točívá, ne? Jo. Jo, ta je zjistá. Se zdá, že je odevřená, pak utáhne. Ne, ty vole, bez... Sorry. Já už se s tě nemohu nic dělat, fakt sorry.
Ty už se tam letěl. A já byl za tebou. Jsem ti asi by dopomohl, že? Ale potřebu slipstream. Hej, já tě sundám, Marko, vole. Ježiš, promiň. Sekunda. Já nechtěl, mrk. Hej, promiň, já jsem, ale to fakt jsem fakt nechtěl, kámo. Sezadu to vypadalo jinak, jako málo. Ne, já jsem, jako vím, že jsem to, ale nebylo to nějak... To zpromiň, fakt sorry. Máli já jedno kolo na zpátky. Jejda, rebel, jde bokem. Víš, že jsi mě narovnal? Jako má neskromnou radost. Kdo? A Kafka. Ale Kafka nám jde do zdi. Počkej, jdu zleva. V pohodě? Dobrý. Teď nevím, jestli jsem to, to mohl já, nebo ty jsi brzy zařazoval. Já jsem se nezařazoval ještě. Tak za to mohl Kafka. To je jasný. Kam jdete, kluci? Ty budeš, to je mezera. Strašný racho, když to je. Je tady někdo před náma hrozně pomalu. Marku. Tak teď si zkusím slipstream já. Já jsem auto na kaši, Marko. Co se mu nebaví teď, bo? Vy jste ho zase žukli někdy do hajdu, že? Ne, ale já jsem dostal úplně na auto 20 sekund. A prehráte pneumatiky, takže... Jaj, tyčku na těba, máli. Už. Odpoj se a nahraj to, prosím tě. Jak se řekne slovenský klacík? Jo, tak já zabrzím, že mě předjedeš a... Ne, dávám ti šanci, čeď, jsi přede mnou. Já tě nechci mít za sebou. No, tak se snaž. O, to bylo moc. Pytle prodáno. Proč tam takový čpytle? Do druhý zatáčky, jo.
Peky, co ten obláček? Jsi v pohodě? Těžká noha. Co je vážný, jen zase nic není vážný. Jenom čekám, až mě předjedeš na ten slipstream. No, to nějak to nejde, jsi už moc daleko na ten slipstream. To bych musel být trošku blížej. Jsi tak undy, vole? Jo. Dobrá otázka. Do éteru. No ty jedeš super ten pravý softy. Tak to jo. Kunda sem, kunda tam. Jasně. To bylo dlouhý. Zel to vypadal pěkně. Je bachaná toxika. Ale jako nevím, co to udělalo, ale teda jako... Žádnej Apex nic, najednou se to urvalo, tyjo. Nejenom když vyjedeš toho pogumovanýho, tak to taky se chová jenom. Na byl normální stopě, a nebyl dlouhej nic. Tak ještě jednou balone tady to a... Jo jo. Štěstí to ještě dobře padlo. Ještě máš dvě kola. Peky mi tady v obláčku je. No jo, ten byl vysoký. Ty byl co? Ne, do píči. Chudák RSR-ko naskočil 2 metry. Ale ne, bych se na to vysral. Jasně. Pěť. Ach jaj. Málo to taky. Jo, já vlastně přeřátý mám lepší levou stranu přeřá... levou stranu přeřátou, kámo. Jejda. To je nějaké prekliaté kolo. Každý ty za prekliaté. Jeď, zprava. Já mám tu gumy v hajzlu. Ty vole, jsi vysokolej rebel, že? Má na něj opačku. Běž, zahrad se tam. To je kafka. To je kravina tohle, ty vole. To má nedáš zatáčku. Kafka hodiny. Ne. Máš taky přehrát. No, taky nebyla, veď prostě červený gumy, ty vole, nedáš ani ve stovce zatáčku, ty vole. Přesně, já jsem viděl jenom zrcátku, jak jdeš za mnou. Tak jako tady jsou přehřáty gumy horší než studený. Tak to jsou ty super softy, no, tak jednou prostě se vymeleš, to chceš prdeli. A bo, radši psary brzdím dřív, jo, aby to... Ty vole, stejně to nevědu! No. Tak, ravina, ty vole. No, ale víš to, oni ti trošku vystydnou, uděláš takovýhle hodiny a jedeš od znova se spoje na rdy. Jo, jo. A víš co, to ani nezatáčíš nebo tohle, viď? Prostě jenom... To jo, no. Tě ochladíme trošku. Ale ve kraně, která se počka na rebela. No, tak myslím, že to je rebel, to jsi ještě jinak. No, ještě levá zadní a better bro. Ale, jo, pak to tady je? Já to opřel o bariéru a mám ripu v řízení. Ojejejej. Karma. Ty bys to stejně někde rozšvihal. Ty vole, ne. A to máš, víš co, kamarád, to máš možný, to karmu za to tvoje uhýbání, vole. Ale no tak...
Tak ještě ten Neil by to mohl někde prodat a budu na bedně. Ne, že bych mu to přál, on teda minule si to vybral, takže... A zněl to. Ty vole, teď je mám zelený už, proboha. Hm, ale taky jo. Nemáš jestli ty už? No, myslíš tam trošku půl milimetr tam? Tak to bude asi ono. Rabal, počkej na mě! Neboj, hned v další zatáčce. Takže já taky, ale. Hendle si to nehrazí. To nehrazí na Neela 12 teřin. Čekám. Kámo, ale to musíš mít světý, ne? Já mám světý ty super softy úplně. Já taky, ono pak jak se ohřálo, tady zdriftoval, tak se dorazili úplně. Ale ne. Ne. Já už nemám gumu, na který bych. Dáme špunt. Kufra, nejde. A oni už jsou vole. Dobře, Mori, dobře. Díky. Tyve, to budou hodiny. Rudý gumy zadní. Ty vole. To je poslední kolo? Jo. Teď jsme v posledním kolo, no. Ty vole. Já už se opět bojím zatočit. Já taky, tyjo, jdu fakt jako sevřený, vole, půlky. Los, Sodar ještě přijel do Honzika, jo? Já na to prcám, vole. Okay. To je demence, tady na, sorry. Tady na mě bliklo žlutě úplně, je to bouchlo do očí. Co pak, odešla guma? Zadní věc chtěl asi větší pár. Tak Endlessy, máš to splněný. Co ne dobrovolně, ale... Je tam bedníčka. Zo, neště jsem tam do tebe doufám nějak, že ne? Ne, no Zo by to ustrelil. Jo, dobrý pojezd to byl, dobrý. To bylo tak.